Nikdy nebudu se za to všechno stydět, nikdy nebudu si otázky klást. Jestli nebylo by něco trochu lepší, kdybych znovu mohl vrátit čas. Mám duši opálenou ze souvizí jisté a budu vonět pouze, budu mít nůž. Jen co učili mě číst tu lásky Kriste, budu do smrti děkovat už. To ta krásná příroda mě naučila, jak pokorně žít. A táta s mámou, kudy se dám a kudy nedám po životě jít. Počuli jsme o vás, že jste zpěvák, kytarista, textár. Která z těchto profesí je takovou vašou srdcovkou? No, když to chce člověk dělat pořádně, tak musí být všecky srdcovkou. Já ale ty textu moc nepíšu, já toho mám trošičku. Hlavně zpívám, trošku hraju na kytaru. To je pro mě to nejdůležitější. Kdy jste se dostali k hudbě poprvý raz? Když mi byly 3 roky, tak jsem hrál na parníku. Můj otec pracoval v takovém podniku jednom. A měli výlet lodí, tak tam jsem poprvé zpíval. Vědli vás k tomu rodiče, alebo jste se sám dostali k hudbě? Já myslím, že to má člověk daný v genech, že to je, že rodiče, když k něčemu vedou a vedou neopatrně, tak by to mohli i zničit. A myslím, že ne, nevedli. Já myslím, že to se, to je vývoj, že jsem se takhle vyvíjel sám svým směrem. Mám duši opálenou ze souvězdí jiskem a budu vonět kouře, budu mít nůž. Něco učili mě číst tu lásky Kristem, budu do smrti děkovat už. Budu do smrti děkovat už. Budu do smrti děkovat už. Pôsobili ste vo viacerých hudobných zoskupeniach, Brontosaury, Toronto a podobne. Spomínate na to rád, alebo čo vám to dalo, alebo... Každý to období, ať to byl Brontosaury, Spiritual Quintet, nebo samostatně s různýma kapelama, tak každý to období mělo svoje kouzlo. Mělo svoje aspekty, které jsem se snažil nabírat, aby z toho nakonec něco bylo. Takže žádná ta doba nebyla něčím význačná, žádná nebyla zanedbatelná, všechny mi dali kousek do života. Kolko rokov působíte na hudobné scéně a kolko CD jste vydali? Tak kdybych měl globálně, jak si se všema kapelama, to teda spočítaný opravdu nemám, ale bude jich tak možná kolem 30, 40. Samostatně jsem vydal 6 CDček, s bráchou taky nevím, ten jich měl snad 10, takže 16. Takže asi tak 16 bráchů dohromady. Budem rejít po hospodách, tak pojďme, dneska máme rejdy. Dneska máme rejdy, v životě střídají se nálady různý, dneska máme rejdy, něco ti můžu slíbit, jen rejdy svý, ty já musím mít. Přišli so synom. Proč jste nezobrali aj Honzu? Tuhle otázku musíte položit Honzovi, ne mně. A viedli jste vy vášho syna k hudbe, alebo taktiež přišel k něj sám? Ne, ten to viděl stejně tak, jako já jsem to viděl u otce, tak on to viděl u mě. A myslím, že taky se, nikdy jsem ho do něčeho nenutil, on sám přišel na to, že kytara je skvělý nástroj, a že pobavit lidi svým, řekl bych, uměním, má něco do sebe a že z toho člověk má velkou radost. Jste vy muzikant, je muzikant váš brat, váš syn. Ako vyzerá taký běžný deň v takejto muzikantskej rodině?
To je jako kdybyste se zeptala řezníka, kde je táta řezník, syn řezník, manželka je v pokladně. Tak jak byste se jich zeptali, jak vypadá váš všední den, úplně stejně jako u všech ostatních. Tam nevidím, že by jsme si brali práci domů. Je pravda, že máme víc příležitosti si zahrát jen tak pro potěšení pro sebe nebo pro přátele. Takže tady ten rozdíl od toho řezníka třeba je, ale jinak ten den je prostě úplně normální jako v každé jiné rodině. Zkoušete i doma, co na to hovorí například vaše manželka? Zkoušíme doma, ta poslouchá. Ta nemá hudební sluch, ta má hudební hluch, ale ráda to poslouchá. A někdy šomrala, jako se pově ľudovo, že už byste mohli skončit? Ne, to nikdy. Ne, vždycky ona ví, že když pracujeme doma nebo něco se učíme nebo zkoušíme, takže budu zkoušet tak dlouho, jak budu chtít já. A ne, aby mi někdo šumral, že už mám přestat. Ne, to se nikdy nestalo. Koliko koncertů jste přibližně odehrali tento rok a koliko koncertů vás ještě čeká? Já jsem to počítal náhodou. Tak za letošní rok jich bude asi kolem 120. Letos. Máte ještě veľa naplánovaných do konce tohto roka? Už se nám rok krátí. Já myslím, že docela ještě dost. Ještě určitě takových 20 možná. Aj tu na Slovensku? Ano, aj tu na Slovensku. Tady nás čeká teď ještě 4 a příští měsíc asi 6, takže 10 na Slovensku. Na polštáři to věří mám, i mu krásný 19 let. Zastavil se svět, nikomu se ani nemyslí, že máš oči jako lesíme. Čo vravíte na slovenského diváka? Slovenský divák je skvělý. Je to slovanský divák. Je tady trošku, já to říkám vždycky, je tady trošku hlad po té muzice, kterou sem vozíme. Protože jak tady pustíte rádio, tak je to vždycky nějaký rock nebo big beat nebo nějaký ty odrůdy těch písniček. A tahle ta muzika, co děláme my, tak ta je trošku jiná než je tady na Slovensku. Já nemám vůbec přehled o tom, kdo tady teď vládne. Já znám akorát Mikuška Smatanovou, znám taky. Já znám několik samozřejmě, ale nikdo se nepřiblíží tomu žánru, který děláme my. Máte odohratých veľa koncertů. Vzpomínáte si na něco, co rád, na něco, na co vzpomínáte rád, na něco pozitivné, na nějakou úsměvnou příhodu alebo podobně? Myslíte nějakou příhodu z natáčení? Nemám. To přichází takový vtípky nebo veselý dny, to přijde a zas to odejde, člověk se zasměje. Hele, aby to bylo nějaký soustředěný, to ne. Jsou samozřejmě docela častý ty chvíle, kdy se smějeme, povídáme si, hezky se bavíme. Ale abych něco vystřelil, co mě nejvíc potěšilo, to ne. Tak přijde další zase, předtím se zapomene, tak je to. Byli jste už někdy u nás, v našem městě, v Žarnovici? Ano, byl jsem tady před čtyřmi lety asi, přibližně, tak přesně se tady pamatuju. Manželka mi vede kroniku, tak myslím, že máme teď nějakých 2600 koncertů. Od té doby, co mi to vede, nevím, od kterého roku to je, ale tak já si nemůžu pamatovat. A koncert odejde, přijde další a těším se na další a dál. A páči se vám tu u nás v městě? Mali jste možnost si ho aj prejsť? To je strašně složitý. My přijedeme na koncert, je obyčejně večer, skončíme, je tma a už nic nevidíme. Jedině ty města, kde třeba jsme ubytovaní, tak tam máme čas si projít. Máme čas se podívat po okolí, ale zrovna Žarnovice to není ten případ.
dnes je vypredané, aký je to pocit? Určite ste vypredali veľa koncertov, ale u nás v Žarnovici to nie je veľmi vo zvyku. Ano, no tak to mám velkou radost, dvojnásobnou radost samozřejmě, je to vždycky potěšující, když ten sál je plný a lidi se o to zajímají, je jistý, že tam jdou lidi, kteří o tu muziku mají zájem a tím pádem je zaručeno, že ten koncert bude skvělý i z jejich strany. Nad Bánskou Bystricí je noc a lidem, co pospíchají spát, vůní stromů hodně jde. Jak miloval pán byl tenhle kraj, když takovou krásu mohl mu dát, oklopit horou páči stát.